O vysokorychlostní trati, která povede kousek od Roudnice nad Labem, jsme v našem vysílání už několikrát informovali. No ale v této problematice je stále něco nového. A co je nového, to nám řekne už pověřená zastupitelka kraje Zdenka Vachková. Tak co je tedy nového? Dobrý den, nového je to, že pro Roudnici mám takovou dobrou zprávu, respektive mohla by být. Do této chvíle jsme počítali s tím, že vysokorychlostní trať povede v těsné blízkosti Podlusk a bude se stáčet vlastně na Židovice a další obce na Podřipsku mezi Roudnicí a Litoměřicemi. Včera byla svolána panem hejtmanem pracovní skupina krajská, kde byla představena ještě čtvrtá varianta a došli jsme k závěru, že bychom tuto variantu chtěli podpořit a iniciovat vlastně prověření této varianty. Kde by měla vést ta čtvrtá varianta a kudy? Tak touto variantou se vlastně zase vracíme zpátky do toho původního koridoru, který již je vymezený do těch zásad územního rozvoje. To znamená, že za tím terminálem, který bude u Roudnice nebo mezi letištěm a dálnicí D8, tak potom by se vlastně ta trať držela dále vedle dálnice D8 a vedla by směrem na Bohušovice, kolem Terezína do Litoměřic. Takže Roudnici vlastně a Podluskům by se zcela vyhnula. Takže můžeme uklidnit, nebo mohli bychom uklidnit třeba právě i obyvatele Lounek, Hrobců, Židovic, těch dotčených obcí? Ano, tato varianta právě vznikla i na popud, nebo zejména na popud těch obcí, které vůbec nepočítali s tím, že by tam vysokorychlostní trať mohla vést. Najednou se tam prostě objevil tento plán a samozřejmě chápu jejich rozhořčení a ať už je to červená, modrá nebo zelená varianta, tak všechny byly problematické. Myslím si, že teď je předčasné hovořit o tom, která z těch čtyřech v tuto chvíli variantu bude ta nakonec nejvýhodnější pro všechny, ale myslím si, že nám a hlavně těm obcím vznikla nějaká nebo světla nějaká naděje, že by vlastně se nám to mohlo vyhnout. Je nějaký termín, kdy se to rozvíme? Určité, s určitostí? Tak v září máme zastupitelstvo krajské, na kterém bychom měli schválit tuto investici, protože v tuto chvíli vlastně o tuto změnu nežádá oprávněný investor, tedy Správa železnic, ale Ústecký kraj si vyžádá právě to prověření, proto to musí projít i zastupitelstvem a pokud všechno půjde dobře, tak právě rada kraje a zastupitelstvo krajské by o tom to mohlo rozhodnout v září a potom nastane ten proces toho prověřování. Tak věříme, že to pro Roudničáky a občany tady z okolních obcí dopadne co nejlíp. Uvidíme. Děkuji.